na to, že nemá ruce. To je video, to bude, vole, záběr, vole. To je vyblízko. Ta kabelka, vole, pěkně, vole. Hrýč, co se mu smějou? 1, 2, 3, 4, 5, vole, 6, aha! To je video, to je krátkometrážní film, vole. Bachá, vole. Záběru, krátký film s velkým pobavením. To je Čerchmanský, jak se to vidělo. Petr Skalák, zlý kameraman, vole. Bera, vole, Dělínek. Krézek dán, vole, z prdele víte, co dán. Kyselý, co, vole. A tu mám zde, řekl ta ostatně jako vždy. Paní učitelka.